Podíváme se nyní na rozvody septakordu druhého stupně a jeho obratů dle prvého příkladu. Tady v tom prvním příkladu si můžeme všimnout, že je to vypracované v široké harmonii, což je jakoby trochu náročnější, než vypracovat to v harmonii těsné. Nicméně já ten příklad vypracuji v harmonii těsné a potom ho přepracuji do harmonie široké. Je to postup, který na něm není nic složitého a může se ho naučit úplně každý. Takže nejdřív teďka ten příklad vypracuji v harmonii těsné. Takže podíváme se na to. První co, určíme si tóninu. Myslím, že tady je jasné, že se budeme nacházet v tónině D-dur. Takže tímto způsobem. A analyzujeme si teďka ty stupně. Takže tón D nám značí jasnou tóniku. Teďka sextakord od tónu Fis. Já to tady budu si pomáhat, budu to takhle psát vlastně do té horní osnovy, aby bylo jasné, jak jsem na to přišel, takže udělám si Fis a udělám si sextakord tímto způsobem. Teďka zjistím, že ten základní tón je tón D a že je to tedy sextakord od tónu D, takže je to tónický sextakord. Teď tady mám tón G, což je jasná subdominanta. No, tady mám nějaký tón A a jeho oktáva sestupuje do septimy. Takže tón A je dominanta a vlastně to Ačko bude sestupovat do Gčka a vytvoří se mi dominantní septakord. Tady mám tón H, což je šestý stupeň. Takže píšu šestý stupeň. Tak, tady mám tón E, což je druhý stupeň, a jeho oktáva zase sestupuje do septimy. Takže asi to jenom nakreslím. Mám takhle druhý stupeň, tón E, a jeho oktáva sestoupí do septimy. Takže mám E, G, H, D. Takže bude to septakord druhého stupně. Takže tady máme vlastně první zástupce septakordu druhého stupně. Tady. No, tady máme zase šestku od tónu Fis. Je to tónický sextakord, už jsem to tam jednou psal, takže už si myslím, že znova nemusím. Tón A pouze, ten značí dominantu. Tak, a tady mám sekundakord od tónu G. Takže pokud se něco takového vyskytne, tak zase já si pomůžu tady nahoře, dám si tón G a od něj si sestavím sekundakord. Vidím, že pokud bych takhle otáčel ten akord do základního tvaru, získám akord tento se základním tónem A. Vidím, že vlastně je to akord odvozený od dominantního septakordu a je to dominantní sekundakord. Takže to tam napíšeme. Tak, dominantní sekundakord. Dominantní sekundakord rozvádíme do tónického sextakordu. Máme tady zase jakýsi obrat od septakordu, takže úplně stejný postup. Potřebuji terc kvartakord od tónu E, což znamená udělám terc kvartakord od tónu E. Tady zase myslím, že je jasné, že je to obrat dominantního septakordu. Tady základní tón je tento. Tak já to smažu. A můžeme tady s klidem tvrdit, že je to dominantní terc kvartakord. Tady je to tónika jasná a tady opět si to radši napíšeme. Takže mám tón H, napíšu ho sem, mám tón H,
Mám terc kvarta chord, takže opět píšu terc kvarta chord. Tak. A tady vidíme krásný zase druhý stupeň. Kdybych to napsal v základním tvaru, tak mám E základní tón, G, H, D, no, druhý stupeň. Takže jedná se o druhý stupeň. Terc kvarta chord. Takže druhý stupeň. Terc kvarta chord. Tady mám kvart sexta chord od tónu A, takže já to zase napíšu radši. Kvart sexta chord. Základní tón je D. Takže je to tónický kvart sexta chord. Takže píšu T. Tady mám sexta chord od tónu... pardon. Od tónu G. Myslím si, že to nemusím psát, je to druhý stupeň. Když tak si to klidně můžete samozřejmě napsat. Jo, G, H, E. Kdybych to otočil, tak mám E, G, H, druhý stupeň. Tak a tady mám něco takového. Na první pohled by se mohlo zdát jakoby nepříjemného. Takže od tónu A já tvořím kvart sexta chord nejdřív. Ta oktáva mě tam jakoby nezajímá. Že pokud já vytvořím od tónu A kvart sexta chord, tak dostanu, já to nejdřív napíšu takhle úplně mimo, takže A, D, Fis. A ta oktáva mi tady značí, že tady budu mít ještě nějaký Ačko nahoře. Jo, což prostě bude, protože to jedno Ačko je tady, druhý Ačko bude někde v těch vrchních třech hlasech. No, tady to Ačko dolní držím, že jo, to je i tady. Ale vlastně sexta mi jde do kvinty, což znamená Fis mi jde do E, takže sem. A D jo, takže od Ačka sexta, jo, když bych to tady napsal sexta mi jde do té kvinty, takže Fis mi jde do E. A teďka kvarta od Ačka, což je D, mi jde do tercie, což je cis. No, takže od Ačka kvarta a D mi jde do tercie. Tohle to smažu. Tak Dčko mi jde sem. Ačko držím, že jo, furt. A teďka tady to Ačko, což je ta oktáva, mi jde do septimy, což je Gčko. Takže já vlastně se dostanu odsud, což je vlastně A, D, Fis, A, nějaký D, dur akord, kvart sexta akord do dominantního septakordu. Nicméně tady to se neanalyzuje podle toho, že to je vlastně, bychom řekli, tónický kvart sexta akord. Už se to analyzuje podle toho následujícího akordu, že je to dominanta s průtahem, že to tercie je vytažená do kvarty, kvinta je vytažená do sexty a septima je vytažená do oktávy. Což znamená, já tady napíšu jenom D. A tohle samozřejmě smažu, protože to potom vypracujeme. Vypracujeme tady v souvislosti s tím basem. Takže tohle je dominantní funkce a tady se vracím na funkci tonickou. Tak a teď můžeme jít na to samotné vypracování. Tak, začínáme na tónice, takže já začnu v oktávové poloze. Přijde mi to takové nejpříjemnější pro tuhle situaci. Takže tónika, nic nemusím řešit. Dále tady máme tónický sextakord. Tady podle pravidel zdvojování tónů s dvojím v sextakordu sextu, což je taková nejlepší varianta. Tak, dále tady máme subdominantu, tedy akord D-dur. Tady ještě takhle tohle zadržím. Takže dostaneme se sem na akord G-dur. Tady máme dominantní vlastně septakord tady dále. Takže musím jít protipohybem, subdominanta s dominantou. Tady dám
Tady dám cis do sopránu, ostatní hlasy dám takhle sem. Tady mám teďka jenom jakousi dominantu, tady ta osmička mi značí tady tu oktávu, kterou mám teda v altu. Tady jenom takhle zakroužkuju citlivý tón. Tak, oktáva mi klesá do septimy, což znamená, já to tady takhle udělám. Ečko mi zůstává, cis mi zůstává a oktáva mi klesá do septimy. Tak tím jsem získal vlastně ten dominantní septakord. Mám tady A, cis, E, G. Plný dominantní septakord. Tak teď tady jdu do 6. stupně, takže tady musím zase vidět, jak se to rozvádí. Tón cis, jako citlivý tón, musí stoupat, což znamená do Dčka. A ostatní hlasy jdou v protipohybu proti basu. Takže budu takhle tady. Tak a můžu zase si všimnout, že tady u toho 6. stupně mám zdvojenou terci, což je ten tón D, což je vlastně žádoucí F. Tak, půjdeme dál. Takže tady z toho 6. stupně já se zase potřebuji dostat na dominantu a následně do dominantního septakordu. Tady si myslím, že zase je nejjednodušší to udělat tímto způsobem. Uděláme cis a E. Tady oktávu mám zase tady. Citlivý tón mám zde. A oktáva mi jde do septimy, což znamená cis a E mi teďka zůstávají. A oktáva mi jde do septimy tímto způsobem. No, citlivý tón mi půjde určitě stoupat, takže jsem do Dčka. A teďka vlastně, co tady s těma dvěma. Takže tady vlastně rozvádíme nějaký septakord a vlastně děláme dominantní rozvod tohoto septakordu, což znamená septima klesá do terce následujícího akordu. Takže tady mám tu septimu, jo, tady je ta septima, když mám A, cis, E, G, tak to Gčko je ta moje septima, která mi bude vlastně klesat do terce následujícího akordu, což znamená do toho tónu fis, takže já tady budu mít zdvojené to fis. Takže zase se dostanu do tohoto akordu, nemám tam tón A, ale nějak mi to nevadí. No, já v podstatě si tady můžu odskočit tím tónem fis, takhle na to Ačko, potom následně, kdyby mi tam to A chybělo. Jo, takže tady jsem zadržel a to fis mi skočilo na Ačko a mám tady teda úplně rizí, krásný sextakord se zdvojenou sextou D, fis a D. No, tady jdeme opět do dominanty, takže úplně zase nejjednodušší cesta, jak to udělat, tady půjdu do cis, Ačko zadržím, Dčko mi půjde do E, jsem na dominantě. Tady s tím už nemusím nic dělat. Tady mám dominantní sekundakord, což znamená, nebudu s tím dělat vůbec nic. Tady to zadržím. Mám A, cis, E, G, jsem v tom dominantním sekundakordu. Tady mám citlivý tón v krajním hlase, takže ten mi bude muset stoupat nahoru. Tak, já si to posunu, už jsem zas moc vpravo. Ne, pardon. Tak, posunu. Tak, tady zase máme tonický sextakord, takže já si myslím, že nejlepší by bylo to udělat tímto způsobem se zdvojenou sextou. No, zase úplně krásný ten.
Tady máme dominantní terc kvartakord, takže tady máme v base Ečko a nahoru my bychom potřebovali dostat zbylé tóny z toho septakordu, což znamená, ten septakord má tvar A, cis, E, G. Teďka to Ečko už máme v tom base, že jo, takže to tam nepotřebujeme. A my tady potřebujeme dostat tóny A, cis a G. No, takže myslím si, že úplně nejjednodušší je vlastně Dčko tady v sopránu posunout do cis, čímž jsem získal ten tón cis. Ačko posunout do tónu G, což jsem získal ten tón G. No a teď potřebuji ještě ten tón A. Takže tady bych mohl skočit teda tady dolů. Což asi teda není úplně nejveselější. Nicméně teda šlo by to, ale udělám to ještě jinak. Takže tohle smažu. Tady to Ačko já posunu na G. Tady to Ačko já posunu na Gčko. Tady to Dčko posunu na Ačko. A tady to Dčko posunu na cis. Takže mám A, cis, E, G. Zkontroluji si, nemám nějaký problém. Takže problém by mohl nastat tady mezi sopránem a tenorem, kde mám oktávu, a dále tady mezi basem, tenorem mám sextu, tam je to v pohodě, mezi basem altem mám terci, což je taky v pohodě, a tady mám zase sextu, takže tam jediný problém by mohl nastat mezi sopránem a tenorem, takže zkontroluji soprán tenor, oktáva mi šla do sexty, takže tady nemusím nic řešit. Tady mám v sopránu skok o kvartu, což není úplně jakoby jako ideální, ale přežijem to. Tak a mám ten septakord, respektive terc kvartakord. No a zase rozvádíme dominantní septakord do tóniky, což znamená, děláme dominantní rozvod, kdy mi původní septima bude klesat do tercie následujícího akordu, což znamená do tercie akordu D-dur. Takže ta septima klesá do tercie Fis. A tady teda ještě je citlivý tón, který je dobrý myslet. Citlivý tón povedu směrem nahoru do Dčka a Ačko zadržím. Takže takto. No, jsem na té tónice a teďka půjdeme dál. Takže tady máme tady terc kvartakord druhého stupně. Já si tady zase napíšu druhý stupeň. Tak. Druhý stupeň, mám tady už ten tón H, který já nepotřebuju. Potřebuju tady někam nahoru dostat tóny D, G a E. Takže tady ty tóny vůbec nemám nikde, že jo? Jakoby z toho předchozího akordu, takže jo, pardon, mám teda tady to Dčko, takže Dčko já zadržím. To je asi nejlepší, když to jde. Takže zadržíme Dčko. Dčko máme a teďka potřebujeme G a E. No tak, na Ečko se dostanu z toho Fis. Jo, takže tímto způsobem. A na Gčko se dostanu z toho A. Takže takto. Takže mám E, G, H, D. Mám kompletní ten terc kvartakord. No a teďka se podíváme teda na ten rozvod, takže kam mi ten septakord půjde? Mám tady takhle ten septakord E, G, H, D a následující akord vidím, že je nějaký tónický kvartsextakord, což znamená, mám tady potom akord D dur.
po tomhle rozvodu. Tady ten rozvod vlastně jde do D-duru. Takže vidím, musím analyzovat ten rozvod, vidím, že spodní septima, což je tady, stoupá do tercie následujícího akordu, tedy do tercie D-dur, a můžu tedy říct, že je to subdominantní rozvod. Tady bych to měl zanechat v tom obratu, tedy v tom terc kvart akordu. Tady ten postup, takže najdu si tu vlastně spodní septimu, což je ten tón E, a povedu ho směrem nahoru do té tercie. No, Ečko jsem vedl do Fis, Gčko prostě musím vést nad, někam nad to Fis, nechci, aby se mi křížily hlasy, takže Gčko povedu na A a Dčko tam jednoduše zanechám. Tak a jsem krásně na tónickém kvartsextakordu. Půjdeme dál, už tady máme no, jenom dva taktíky. Tak, mám tady sextakord o tónu G, tedy druhý stupeň. Tady pozor, pozor, vlastně nemohu udělat jednoduše tohle, což by asi svádělo, že bych měl paralelní kvinty úplně tady jako takové ošklivé, takže to nemůžu udělat, takže musím to udělat nějak jinak. Potřebuju tóny E, G, H. Takže vlastně musíme si tady poradit nějak jinak. Řešení by bylo zase si teda třeba odskočit nějakým tím tónem někam nahoru, abych se vyhnul těm paralelním kvintám. Nebo vlastně řešení by bylo spousta. No, takže já bych byl proto udělat to odskočení. Takže tímto způsobem. Jo, to tady ještě takhle načrtnu, co jsem vlastně udělal. Takže tohle jsem zadržel a Ačko mi skočilo sem. Takže mám vlastně D, Fis a D. Mám tady zdvojenou tu tónickou primu, to Dčko. A teďka můžu s klidem jít z Dčka na H sem, z Dčka na E a z Fis na G. A vyhnul jsem se těm paralelním kvintám, protože jsem tady dal to Dčko. No. Tady by to šlo řešit třeba i tak, že bych si celý ten akord přeložil. Já ještě ukážu to další řešení, takže tohle smažu. Tak, udělám tohleto. A teďka můžu úplně s klidnou hlavou udělat toto. Jo. Vedu to protipohybem tóniku do druhého stupně, takže není žádný problém. Tak, půjdeme na tady tuhle hrůzu. Potřebujeme se dostat na tóny A, D, Fis, že jo, od basu potřebuji kvartu, sextu a potom to Ačko, tu oktávu. Takže nic z toho tady nemám. Vzhledem k tomu, že tady jdu basem nahoru, tak půjdu vrchními hlasy směrem dolů. Z Ečka půjdu na D, z Hčka půjdu na A, z Gčka půjdu na Fis. Takže tady vidím krásně všechny ty tři tóny. Vidím tady Dčko, to mám v sopránu, Fis, to mám v tenoru a A mám v altu. Tady kvartu, sextu i oktávu, všechno tam mám. Tak, teďka další postup bude ten, že oktáva mi jde do septimy, což znamená oktáva Ačko mi půjde do septimy sem, sexta mi půjde do kvinty, což znamená
Fisko mi půjde do Ečka a kvarta mi půjde do tercie, takže sem. No a mám tady ten dominantní septakord a zase rozvádím dominantní septakord pomocí dominantního rozvodu. Tady mám citlivý tón, který povedu nahoru. Takže určitě do Dčka. No a tady ta původní septima je Gčko, které by mělo klesat do terce následujícího akordu. Takže já to tady teďka takhle udělám. Pokud bych to udělal takhle, tak tady nemám vlastně kvintu v tom akordu. Mám tady akord bez kvinty, což není takový problém, ale vlastně myslím si, že by se tolik nestřílelo, kdybychom udělali tohleto. Jo, prostě bychom to vedli volně. Nevedli bychom to přísně, ten rozvod toho septakordu, ale volně bychom to rozvedli takhle do úplného tvaru toho tónického kvintakordu. Tak a na závěr musíme ještě předělat ten příklad podle tady vzoru do široké harmonie. Takže jak jsem říkal, alespoň myslím, někde na začátku, uděláme to teďka ke konci. Spočívá to v tom, že se vezme původní alt a hodí se o oktávu níž. Takže ten alt tady smažu, byl to tón A, a hodím ho oktávu níž sem. Úplně stejně tady, smažu, hodím ho sem. Tak, tady máme háčko. Je to mazání, tady asi bude dělat problém trošku. Tak, tady je Ačko, tady je taky Ačko, což znamená, budu tady mít dvě Ačka. Někdy samozřejmě uvidíme, jak to tady bude dál vypadat, tady to je trošku takové divočejší, takže uvidíme. Tady je totiž Gčko, což znamená, je to problém, jo. Tady to Gčko nemůžu dát o oktávu dolů sem, protože by se mi křížily hlasy. Jo, to nemůžu, tady ten bas je pevně daný, což znamená, to nemůžu udělat. Takže já jsem pro tady to nechat takto, jak je to tady napsané, což znamená, projedeme si to. Soprán jde z Dčka do cis, tady jde alt z Gčka do A, tady bohužel tenor skočí z Hčka na A, což je, teda pardon, z Hčka na E, je to kvarta, ale zvládne to, tady bas jde z Gčka na A, což je v pohodě. Tady to zůstává, jo, tady to jsme to dělali hlavně kvůli tomu Gčku, že to nemůžeme tam udělat. No a jdeme dál. Tady už vidíme, že jsme ve smíšené harmonii, takže ten alt tady zase nemůžu dát oktávu dolů, takže necháváme to. A až tady dále vidíme, že to Ačko můžeme zase bez problému dát oktávu dolů, takže sem. Gčko zase můžeme dát oktávu dolů, takže sem. Takhle. Fis můžeme dát oktávu dolů, což znamená, tady se setkají dvě fis. A tady Ačko můžeme sem určitě dát dolů. Takže mažu fis, mažu A, tady mažu tohle spojení. A tady mažu toto Ačko. Jo, tady zase se setkají dvě Ačka. Je to ligatura. Jenom zase, aby to bylo přehlednější, tady bas je E, fis, a tenor jde A, pardon, teďka jsme, myslím, jsem úplně zapomněl, jaké jsme tónině, takže jenom se podívám, abych tady říkal jména těch not správně, jo, jsme v D-dur, takže tenor jde A, G, fis, a potom vlastně tady skáče na to Ačko, to bychom ani tady nemuseli dělat, tady zůstává na Ačku a připojuje se k němu ten bas.
No, tady na tom Ačku zůstává, což znamená, tady Ačko smažeme. A vlastně ten tenor zadržíme. Tady je zase Ačko, takže zase tenor bude zadržený. Ještě tady k tomuhle příkladu, nebo tady k tomuhle momentu, na tohle se možná můžeme vykašlat. Tady na ten mezikrok, jo. Já to smažu i tady nahoře. Myslím si, že to je nepřehledný, takže to smažeme. Prostě to budeme mít jenom takhle. Tak. Skončili jsme tady. Takže půjdeme dál. Tady s přehledem zase mohu ten alt hodit dolů. Takže na G. Vidíme, že tady jde bas s tenorem v tercích. A pokračuje dále v tercích. Tady mi to půjde teda blbě mazat. Jo, dobrý, jde to. No, myslím si, že tady to nemusím nějak asi komentovat už. Tak, háčko, oktávu níž bude tady. Ačko, oktávu níž. Tady máme Gčko, takže půjde pěkně sem. Jejde. Já jsem chtěl toto. No a tady zase Ačko, takže půjde sem. Tady ho smažem. A mělo by to být všechno. Takže jenom pozor na to, že ne vlastně vždycky je možné to tak udělat. Tady v tomto případě je to úplně super příklad toho, že tady to nemůžu hodit ten alt o oktávu dolů, protože by se mi křížily hlasy, což nejde. Takže není to úplně mechanický postup, no, v některých místech je nutné nad tím se trochu zamyslet.